To dva Jaroslavové, pan Jaroslav Švach a pan Jaroslav Krejčiřík. Tak, můžete samozřejmě přivítat vy, kteří jste tady v Charvatské Nové Vsi. Já to samozřejmě musím stále připomínat, že jsme tady v takovém krásném areálu za Sokolovnou. Staví se tu Maja, dokonce dneska postavená krásně. Aby naši posluchači Českého rozhlasu Brno věděli, odkud nás dneska poslouchají. Tak, ještě samozřejmě musíme dodat písničku, kterou nám páni zaspívají. Je to Nepohlédaj za mnou a já tady budu dokonce asistovat. Jo? Ano. Chceš nám podržet mikrofon nebo? Určitě. Dobře, tak jo, tak jdeme na to. Muziko, prosím.